Řeknu vám, takhle se plavit na lodi, počasí je krásné, nevím, jak máte v Čechách, já vám tam potkám sluníčko, kapitán je v pohodě a my se plavíme po lagunách El, na Morgada Egypt. Tak vás pozdravíme, posíláme vám slunce, za mnou nádherné, krásné vily, příjemná posádka, dobrá parta, co víc si přát. Egypta, tak si zajete do El Buny. Mějte se hezky a já vás zdravím s tou posádkou. Kapitán vás zdraví vzadu. Tam jedou nějaký pocit, takže tady všichni milujou a vzadu se loučíme s silama, plavíme se po moři a je to prostě ráda. Vítr ve vlasek, jak se říká, a příjemná mořská sůl a nebe. Modré nebe nad hlavou a krásně modré moře.